Dobrý den, přátelé. V tento 229. den roku je 14. srpna a jsme dva dny za polovinou druhého měsíce prázdnin, z čehož plyne, že děti to mají za pár. Ale ještě jim něco času volna zbývá. A nezapomeňme na to, že i dnešek má svého oslavence. Tím je Petra, což je atraktivní jméno, které nachází široké praktické využití své nositelce přitom jméno přináší i dlouhodobou historii a hluboký význam, dává jí sílu, odhodlání a pevný charakter. Ženské křesní jméno Petra se vyskytuje také ve variantách Petruše, Petrana nebo Petronila. Jméno Petra najdeme také ve slovenštině, v angličtině, němčině, švédštině nebo maďarštině. Francouzskou podobou jména je Pierre nebo Pierret, italskou Petra a Pietra. Danština nebo norština jméno zná jako Petra, ale také Petrín. A ruština užívá vedle verze Petra také mutaci Petrína. Ženské křesní jméno Petra má řecký původ a stejně tak i, jak bylo řečeno, mužský protějšek jména Petr. Obě jména se vyvinula z řeckého slova Pétre, tedy skála, potažmo aramejského kébhá se stejným významem. Jméno Petra se tak vykládá jako skálopevná, tvrdá a nebo neoblomná. Jméno Petra má 102 693 lidí, alespoň podle posledních statistik, a je tedy na 28. místě, přičemž je věkový průměr údajně 36 let. Nejoblíbenější je toto jméno ve Vodňanech a okolí. Hol, když už tam není Hermelín Pepa, tak je tam alespoň velice oblíbené jméno Petra. Další, kdo dnes slaví svůj svátek, jsou Petronily, Petronely a Petruše, Hyacinty a Hyacintové a také Jacekové, Závišové a Mironové. Takže vše nejlepší všem jmenovaným. Teď je tady jako vždy na řadě malé historické okénko. Rok 17. Je tu nejstarší bitva našich dějin, datovaná s přesností na rok. Proti sobě neznámo kde. Jedna teorie říká v Sasku, jiné lokalizují bitvu na jiná místa v Německu. Stanula vojska markomanského krále Marobuda, jež sídlil na dnešním českém území, a cheruského knížete Armínia. Jednalo se o opravdovou bitvu, tedy žádnou potičku divochů. Zřejmě se jí zúčastnili tisíce, spíše i několik desítek tisíc válečníků. Teď skočíme o 1736 let kupředu do roku 1753. To se narodil Josef Dobrovský, filolog, historik a zakladatel slavistiky, Zvaný modrý AB. V roku 1869 byl v Brně zahájen provoz první koňské tramvajové linky v Českých zemích. A v roce 1916 měl František Josef první 18. srpna 680. narozeniny a zástupci českých měst se sešli na Pražské staroměstské radnici, aby složili hold jeho veličenstvu, císaři a králi. V roce 1968 se Alexander Dubček sešel v komárně s maďarským komunistickým představitelem Jánošem Kadárem, který mu dal jasně najevo, že se Moskva nehodlá se situací v Československu smířit a Brežněv je rozhodnut zakročit silou. Bylo to poslední varování ze strany socialistických států před vojenskou intervencí do Československa. No a protože je okurková sezóna a pravděpodobně i v dějinách, tak přidám rok 1999, to byl luxusní pražský hotel Intercontinental prodán za 3 miliardy korun firmě Strategic Hotels Resorts. V roce 2002 začínají opadávat povodně, které si vyžádali 14 obětí. Došlo k pokusům rabování v ústí nad Labem. Na Plzeňsku se většina řek už vrátila do svých koryt, a Lachtan Gaston doplaval až do Německa a pronásledovali ho přitom tři čluny. Pražský magistrát začal postupně otevírat jednotlivé čtvrtě. To bylo historické okénko a protože léto je chudší na pranostiky, tak rovnou přejdu k teplotním rekordům pro 17. srpen. Nejnižší teplota je zaznamenána v roce 1885 pouhých 8,3 stupně Celzia, to asi zrovna končila doba ledová, protože o sedm let později v roce 1885 došlo k prudkému globálnímu oteplování, což dokazuje teplota naměřená v pražském Klementínu plus 35,9 stupně Celzia. Jsme na konci úvodu a monitor vyplouvá do mediálních vod. A jako první je tu politolog Iščenko v překladu pro Novou republiku. Válka v Azii se blíží. Konflikt v Azii bude mnohem nebezpečnější než ten ukrajinský. V KLDR Kim Jong-un požaduje přípravu na válku a změnil vedení ozbrojených sil. O dva tři týdny dříve totež udělal si Tim Fing v Číně. Ruské námořnictvo prakticky nepřetržitě provádí cvičení s čínským námořnictvem. Japonsko a Jižní Korea zase vyjadřují obavy z plánů Číny v souvislosti s Tajvanem a deklarují záměr posílit svou obranu společně s USA. Filipíny přecházejí do otevřené konfrontace s Čínou kvůli suverenitě nad druhým břehem Tomasu, a tolu, který se nachází ve výlučné ekonomické zóně Filipín. 194 kilometrů od ostrovů provincie Palawan. Austrálie deklaruje ochotu podpořit americkou vojenskou operaci na ochranu Tajvanu a Nový Zéland sděluje obavy o svou bezpečnost kvůli ambicím Číny. Obzvláště zajímavé je znepokojení Nového Zélandu, který je od Číny tak daleko a tak spolehlivě přikrytý územími zemí nepřátelských vůči Pekingu, jako třeba Austrálie, a mocnými flotilami USA, že vylodění čínského výsadku na novozélandských ostrovech je technicky proveditelné až po porážce celé Tichomořské koalice potenciálně stojící proti Pekingu až do úplného vojenského zničení USA a Austrálie s její okupací je území Nového Zélandu logisticky nedosažitelné pro jakoukoliv výsadkovou operaci. Místní vedení je však znepokojeno, nebo říká, že je znepokojeno, a fakticky zdůvodňuje toto znepokojení potenciálním zapojením se Nového Zélandu do protičínské koalice. Velká Británie již vyslala lodě do Tichého oceánu a neskrývá proti čínské zaměření této námořní expedice. USA aktivně tlačí na Indii, ale zatím se jim nepodařilo dosáhnout jejího opuštění pozice neutrality. Blokovali však dodávku na světový trh cínu z Myanmaru, 10% světového trhu s cínem a 98% čínské spotřeby tohoto kovu. Američané také zahájili další normalizaci vztahů s Iránem a to komplexní, neboť Saudové také náhle nasákli přátelskými pocity ke včerejším smrtelným nepřátelům a rozhoštěným výrokům Izraele nikdo nevěnuje pozornost. Přes veškerou snahu se Americe nepodařilo vnutit Rusku mír na Ukrajině za svých podmínek, a Zelenský ale zahájil další vlnu mobilizace a zakázal odchod ze země mladistvím ve věku 16 až 18 let a oznámil záměr zakázat také odchod ze země ženám. Kijev se pokouší za každou cenu získat o něch 100 tisíc nových mobilizovaných měsíčně, kterému chybí k doplnění stát a pokračování v boji o iniciativu. Pro případ, že se mu to nepodaří a ukrajinská armáda začne ve zrychleném tempu předávat území a rychle ztrát se zbytky bojeschopnosti, Poláci s plnou podporou USA rozvinují invazní armádu na hranici s Běloruskem a připravují expediční sbor pro vstup na západní Ukrajinu. Není vyloučeno, že se Varšava pokusí zopakovat sovětský tajk z roku 1939. Tehdy dělnicko-rolnická rudá armáda vstoupila do Polska 17. září, když počkala na okamžik, kdy polská vláda zemi opustila, což umožnilo prohlásit, že polský stát de facto přestal existovat a Sovětský svaz převzal ochranu obyvatel území, která byla trojdohodou a kurzonovou linií uznána za ruská a byla okupována Polskem na základě výsledků války v roce 1920 a ryšského míru z 18. března 1921. Nyní by se Varšava podle všeho chtěla dočkat útěku ukrajinské vlády z Kijeva, aby vydala podobné prohlášení ohledně území západní Ukrajiny. Polsko tak doufá, že se vyhne vojenské konfrontaci s Ruskem, ale na Ukrajině s podporou Polska a USA jsou připraveny bandy běloruských insurgentů, kteří uprchli ze země po neúspěšném barevném převratu v roce 2020, který byl iniciován a podporován právě Polskem. Pokud se jim podaří rozpoutat více méně vážný pohraniční konflikt a v Bělorusku se americkým speciálním službám podaří zorganizovat alespoň něco podobného na vystoupení na podporu invaze, může být Polsku velmi těžko prakticky nemožné s ohledem na jeho dřívější akce a prohlášení vyhnout se invazi do Běloruska. Invazní armáda v podobě tankových a dvou motorizovaných divizí nepočítá je menší jednotky a svazky, jejíž rozvinuta a nadále se denně posiluje, což nevyhnutelně povede ke střetu s Ruskem. Americký plán, který má zabránit Rusku v aktivní podpoře Číně, odvedení jeho pozornosti a zdrojů na Západ, tak předpokládá několik různých variant vývoje situace. Spojené státy jsou v otázce mobilizace svých spojenců celkově před Čínou a mohou vyprovokovat eskalaci tajvanské krize do ozbrojeného konfliktu v okamžiku, který budou považovat pro sebe za vhodný. Na druhou stranu, vzhledem k vyšší míře mobilizovanosti čínské a korejské společnosti, nemusí Peking a Pyongyang čekat na další zhoršení své strategické situace, ale zasadit preventivní úder. Pro Čínu je aktivní pozice KLDR důležitá, protože její armáda i bez zahájení bojů zadržuje na korejském poloostrově nejen ozbrojené síly Korejské republiky, ale i americké podpůrné síly, včetně námořních. I Japonsko bude nuceno vyčlenit podstatnou část sil pro korejský směr. Pro Kim Jong-una je účast na vojenské konfrontaci se Západem na straně Číny především šancí silově získat zpět korejskou jednotu. Šance, která už nemusí nastat desítky, možná stovky let. Na druhé straně je Čína nucena nějak reagovat na neustále se stupňující provokace Západu. Kromě rostoucí připravenosti na otevřenou konfrontaci Filipín, které si uvědomují, že na pozadí tajvanské krize je pro Čínu naprosto nevýhodné vtáhnout se do další krize s Manilou, vidíme, jak William Lai, viceprezident Tajvanu, navzdory protestům Pekingu provádí provokativní zastávku v USA během své návštěvy Paraguaje. Navíc, aby nikdo neměl pochybnosti, že šlo o čínskou akci, během své zastávky prohlašuje, že Tajvan se nebojí hrozeb a před Čínou neustoupí. V samotných USA se začíná mluvit o možnosti oficiálního uznání nezávislosti Tajvanu a naznačuje se Pekingu, že stejně ho přinutí bojovat. V podstatě hlavní účastníci potenciálního tajvanského vojenského konfliktu provedli mobilizaci spojenců a předběžné rozmístění svých sil. Jak jedni, tak druzí si nemohou být jisti, že už v blízké budoucnosti se pro ně, jak v regionu, tak ve světě, celková politická situace nezhorší. Udržování vojsk ve vysoké bojové připravenosti stojí značné prostředky a zatěžuje všechny zdroje státu v komplexu. Rozhodnutí o zahájení bojů nebo ústupu a opuštění své politické pozice je třeba učinit co nejkratším možném čase. Pro americké i čínské vedení bude ústup znamenat začátek vážné vnitropolitické krize. A co víc, pro radikální demokraty, kteří sázejí na Clintony, jejich zájmy u moci zastupuje Bidenův tým a kteří jsou zase zmocněnými prostředníky mezi americkou finanční oligarchií a politickou třídou, a také zástupci finanční oligarchie a americké politiky budou prezidentské volby v roce 2024 již tak velmi náročné. Úřadující prezident nemá u voličů žádnou autoritu a každý teoreticky průchodný demokratický kandidát se může pokusit distancovat se od neúspěšné politiky Clintonů, obětující zájmy většiny Američanů zájmům finanční oligarchie pouze velké vojenské nebo politické, pokud dojde ke kapitulaci bez války, vítězství, umožňuje Bidena protlačit do druhého funkčního období, pokud zemře, viceprezident se ujme moci a nic se nezmění. Na Ukrajině USA prohráli a pokud změnit situaci si vyžádá příliš mnoho času a nebude mít vliv na volby. Zároveň ochrana Tajvanu před čínskou invazí s pomocí amerického námořnictva, s podporou flotil Japonska, Filipín, Austrálie, Kanady, Británie nevypadá jako beznadějná záležitost. Naopak, poměr sil námořnictva a letectva umožňuje Američanům dívat se optimisticky do budoucnosti a doufat, že potopí čínské plány na sjednocení v tajvanském průlivu. Vojské třeba být sto nejen vylodit, ale také pravidelně zásobovat a doplňovat, což v podmínkách nadvlády na moři a ve vzduchu koaličních sil bude obtížné. Čínský jaderný arzenál přes 300 hlavic všech tříd zatím není tak velký, aby USA vážně vyděsil. Zdaleka ne všechny nosiče jsou mezikontinentální, takže USA mohou očekávat, že se středí většinu raket, pokud něco prorazí, Škody budou velké, město dvě nebo tři, ale nesmrtelné, zatímco USA mají k dispozici pro možnou odpověď v Číně dva až tři tisíce hlavic, po kterých by jim před doplněním zásob mělo zůstat asi tolik, aby zadržovali Rusko. Takže všichni hlavní aktéři nejsou jen připraveni na válku v Tichém oceánu, všichni mají zájem na co nejrychlejším vyřešení tajvanské krize, ať si třeba vojenskou cestou, protože vnitropolitická situace vyžaduje vítězství a nasazené síly nemohou čekat příliš dlouho, ale každý má důvod počítat s vítězstvím s ohledem na to, že se mu podaří využít všechny slabiny nepřítele a že své slabiny nepříteli využít nedovolí. Tajvanská krize je mnohem rozsáhlejší a nebezpečnější než ukrajinská a její strany se dostaly do cílové rovinky. Ženou se navzájem proti sobě, a brzdit se zatím nechystají. Dál tu mám zgliat RU. V Kaliningradu vyhodnotili rizika nové blokády z Baltského moře. Politolog Nosovič řekl, EU nebude riskovat vstup do konfliktu s Ruskem o Kaliningradskou oblast. Zběsilé aktivity zemí východní Evropy nebudou moci výrazně poškodit Kaliningradskou oblast a vést k blokádě oblasti. Noviny vzgliad o tom řekl politolog Aleksandr Nosovič. Již dříve v Litvě oznámili přání Vilniusu, Rigi a Varšavy uzavřít hranice s Běloruskem. Situace v Kaliningradské oblasti málo závisí na Litvě, Lotyšsku a Polsku, Protože otázka ruské přepravy přes EU byla vždy diskutována na úrovni Moskva-Brusel. Jak ukázala transitní krize z loňského roku, názor Vilniusu na tuto otázku nemá prakticky žádnou váhu, řekl politolog Aleksandr Nosovič, specialista na pobaltské země. Ale blaho Kaliningradu a Běloruska je pro Rusko zásadní věcí. Pokud se zuživí východoevropští politici rozhodnou podniknout nějaké přehnané kroky, na stolí pro celou EU a rozpoutá mezinárodní skandál, ve které mohou trpět Paříž, Berlín a Řím, poznamenává zdroj. Západní Evropa není připravena obětovat se ve prospěch demonstrace solidarity s Litvou. Najít přijatelný způsob jednání s Ruskem je mnohem jednodušší, než tolerovat politické excesy. Na druhou stranu může být současná situace plná nebezpečí pro tranzit čínského zboží, zdůrazňuje odborník. Litva de facto vyhlásila logistickou válku Číně. Vilnius chce američanům skutečně ukázat svou nejlepší stránku a tak se snaží co nejvíce brzdit ekonomický rozvoj Pekingu. Polsko se zase snaží hrát jemnější hru. Varšava stále udržuje čínský tranzit, řekl Nosovič. Je zajímavé, že tranzitní bod poblíž města Černiakovsk který je důležitý pro nebeskou říši, dosud nebyl přidán na sankční seznamy EU. Ale význam tohoto místa je kolosální. Právě zde se vykládá zboží z ruské železniční trati na evropskou, zdůrazňuje účastník rozhovoru. Dá se tedy říci, že Polsko se stále více zajímá o ekonomiku ve vztazích s Čínou a ne o politiku. Tato situace se může změnit pouze za jedné podmínky – pokud se Washington dříve nebo později rozhodne vyvinout nátlak na Varšavu. Obecně lze říci, že diskuze u uzavření hranic s Běloruskem byla pravděpodobně iniciována administrativou Andřeje Dudy, zdůrazňuje expert. V Polsku se brzy budou konat parlamentní volby, aby lidé mohli volit tu správnou stranu, je důležité, aby společnost pojmenovala nepřítele, proti kterému se může postavit pouze současná vláda. Litva a Lotyšsko se zase rozhodli podpořit velkého a důležitého souseda v naději, že v budoucnu získají určité dividendy, zhrnuje Nosovič. Již dříve v Litvě oznámili, že Vilnius, Riga a Varšava chtějí kolektivně rozhodnout o úplném uzavření hranic s Běloruskem. Oznámila to ministrině vnitra země Agne Bilotajteová. Zdůraznila, že projednávání tohoto problému se bude konat 28. srpna. Podle ní se v tuto chvíli na technické úrovni připravuje akční plán k realizaci avizované iniciativy. Je třeba poznamenat, že státy budou klást důraz na to, jak přesně by jejich synchronizovaná řešení měla vypadat. Připomeňme, že v Litvě se rozhodli od 18. srpna uzavřít dva kontrolní body na hranicích s Běloruskem. Hovoříme o dvou silničních zařízeních Šumkans a Tverjačus. Oficiální představitel Výboru pro státní hranice země Anton Bykovsky označil takovou akci za další nepřátelský krok ze strany Vilniusu. Zdůraznil, že odstávka těchto bodů povede ke zvýšení dopravních front a to nejen v litevském směru. Přerozdělení nákladu na jiné trasy tak může způsobit spoždění odbavení a dlouhé čekání na překročení hranice. Bykovský upřesnil, že Vilnius bezdůvodně vytváří umělé bariéry kvůli politickým ambicím. Noviny vzhled dříve uvedly, že se na litevsko-běloruské hranici seřadily fronty stovek kamionů, což by mohlo vést k největší krizi v historii dopravního sektoru v pobaltí. Pokračovat budeme s vědavcem. Válka je podvod. Zbrojní průmysl USA a NATO vydělal rekordních 400 miliard dolarů na tržbách ze zástupné války s Ruskem. Západní výrobci zbraní bouchají šampaňské nad rekordními tržbami, které za loňský rok dosáhly 400 miliard dolarů. Podle zpráv z médií bude tato rekordní částka na konci letošního roku překonána o dalších 50 miliard dolarů. Ukrajina může připomínat krvavou lázeň, jak jsme poznamenali v úvodníku z minulého týdne, ale západní vojenské korporace se zjevně topí v bonanze zisků a burzovních investic. Většina tohoto nového lukrativního biznisu pramení ze zástupné války NATO s Ruskem na Ukrajině, která se blíží ke svému druhému roku. Západ ani jím sponzorovaný kievský režim nejeví žádné známky diplomatického úsilí o ukončení krveprolití. Hlavními příjemci, kteří na Ukrajině finančně vydělávají, jsou zdaleka nejvíce americké firmy. Patří mezi ně takové giganty jako Lockheed Martin, Boeing a RTX dříve Raytheon. Rostoucí zisky však mají i výrobci zbraní v dalších zemích NATO. BAE ve Spojeném království, Airbus ve Francii, Nizozemsku a Španělsku, Leonardo v Itálii a německý Rheinmetall. Tento týden požádala administrativa Joea Bidena o další pomoc Ukrajině ve výši 24 miliard dolarů, kterou financují američtí daňoví poplatníci. Je těžké sledovat, kolik peněz proudí ze zemí NATO na podporu nacistického režimu v Kijevě. Zdá se, že ani orgány NATO neznají přesná čísla, neboť s tímto rozsáhlým rozdělováním finančních prostředků je nevyhnutelně spojena bující korupce. Odhady celkové pomoci USA a NATO Ukrajině se však pohybují mezi 150 a 200 miliardami dolarů jen za poslední rok. Jsme svědky drzého podvodu, kdy americká a evropská veřejnost dotuje přelévání peněz svých daňových poplatníků do pokladem zbrojních firm. A v této věci neexistuje žádná demokratická volba. Je to hotová věc. Nebo jinak řečeno, vydírání. Součástí tohoto obrovského podvodu jsou samozřejmě také tučné finanční škrty pro nejbližší okolí kievského režimu včetně jeho loutkového prezidenta Vladimira Zelenského a nestoudně sliského šéfa obrany Alexeje Rezníkova. Odhaduje se, že z bazaru zbraní proudících na Ukrajinu bylo vrcholnými představiteli režimu naroubováno nejméně 400 milionů dolarů. Rezníkov se dokonce chlubil, že jeho země slouží jako zkušební poligon pro zbraně NATO. Před téměř stolety spopularizoval bývalý generál americké námořní pěchoty Smedley Butler větu Válka je raketový obchod. Jako název své klasické knihy v níž odsoudil, jak americký kapitalismus nemravně vydělává na vojenských invazích a zabíjení. Butlerova kritika je dnes stejně aktuální, možná ještě aktuálnější, jak ukazuje konflikt na Ukrajině. Zprávy západních médií stále častěji přiznávají, i když nesměle, že válka je pro kijevský režim a potažmo i pro mocnosti NATO katastrofou. Počet obětí mezi ukrajinskými vojáky může od vypuknutí konfliktu loni v únoru dosáhnout až 400 tisíc. Tolik očekávaná ukrajinská protiofenzíva zahájená počátkem června nepřinesla žádné územní zisky, a to navzdory strašlivým ztrátám a navzdory gargantuovským dodávkám zbraní, výcviku a logistické podpoře ze strany NATO. Ze zprávy, kterou tento týdeník zveřejně deníku Washington Post vyplývá, že většina Ukrajinců si zoufá nad ubíjející válkou a nekonečnými ztrátami. Nevidí žádný smysl v pokračování bojů vzhledem k tomu, že síly podporované NATO nedokázaly postoupit proti dobře opevněným ruským obranným liniím. Přesto proti této chmurné realitě američtí a evropští představitelé stále pouštějí kohoutky z krví. Vidíme, jak představitelé NATO, jako například polský prezident Andřej Duda, tento týden naléhají na vyslání dalších zbraní na Ukrajinu, i když přiznávají dosavadní vojenskou porážku. Zelenský a jeho kumpáni se nikoli překvapivě také dožadují dalších zbraní na to a bravurně tvrdí, že s ruským prezidentem Vladimirem Putinem nikdy jednat nebudou. Někteří lidé si přejí, aby tento konflikt pokračoval a to kvůli jejich iracionální rusofobii a jednoduše proto, že je pro ně příliš lukrativní. Kde se v tom bere demokracie? Vůbec ne. Průzkumy veřejného mínění ukazují, že většina Američanů je proti pokračování dodávek vojenské pomoci Ukrajině. Existují pádné důvody domnívat se, že většina evropských občanů je také rozhodně proti rozmíchávání krvavé války, v níž se ukrajinské mrtvoly stále hromadí. Udržování tohoto konfliktu navíc hrozí nehorázným rizikem, že se vymkne kontrole a přeroste v totální válku mezi Spojenými státy a Ruskem, největšími světovými jadernými mocnostmi. Na pozadí monstrózního zisku z násilí a smrti narůstá sociální a ekonomická krize způsobená chudobou a nedostatkem v západních zemích. V loňském roce byl ve Spojených státech zaznamenán rekordní počet sebevražd, přibližně 49 tisíc lidí, způsobených rostoucí akutní hmotnou a psychickou nouzí. Navzdory masivnímu neuspokojování základních lidských potřeb ve vlastních společnostech se elitní západní představitelé rozhodli upřednostnit rozmíchávání zástupné války s Ruskem pomoc pro Ukrajinu, o kterou tento týden požádala Bidenova administrativa, převyšuje částku, kterou jeho administrativa vyčlenuje na pomoc americkému tichomořskému státu Havaj a dalším americkým domovským státům zničeným v létě bouřemi a požáry. Ještě podlejší je, že konfliktu na Ukrajině se dalo předejít, kdyby západní státy jednaly s Ruskem a řešili jeho geostrategické bezpečnostní obavy týkající se desetiletí trvajícího rozšiřování NATO a zhoršování smluv o kontrole zbrojení pod vedením USA. Stále je možné tento konflikt rychle ukončit, pokud by se diplomacie stala prioritou. Spojené státy a jejich evropští lokajové však neprokázali žádný podnět k diplomaci. Opájejí se svými klamnými propagandistickými narrativy o obraně Ukrajiny před ruskou agresí rusofobie mezi západními politiky a médií se stala tak endemickou, že se zdá nemožné, aby zvítězilo jakékoliv rozumné uvažování. Západní média bezostyšně cenzurují jakékoliv zprávy ukazující nacistickou povahu kievského režimu, včetně jeho tzv. židovského prezidenta, který chválí ukrajinské kolaboranty z druhé světové války v nacistickém holokaustu. Smutné je také to, že astronomické zisky z války na Ukrajině jsou hlavní překážkou jakéhokoliv mírového urovnání. Západní zbrojní korporace patří mezi nejvlivnější lobistické skupiny, které si mohou kupovat hlasy zákonodárců. Vojensko-průmyslový komplex účinně ovládá vládní politiku a mediální narrativy v západních státech. Tento zlovolný vliv, který pozoroval Smedley Butler ve 30. letech 20. století a později Dwight Eisenhower v 60. letech 20. století, je dnes ještě mocnější a zákeřnější. Vojensko-průmyslový komplex má nyní mnohonásobně více vrstev a rozměrů. A to se netýká jen Spojených států, ale všech západních kapitalistických ekonomik. Tyto ekonomiky jsou ve skutečnosti ekonomikami válečnými, řízenými zbrojními společnostmi a pro ně které ovládají politiku a veřejný diskurs prostřednictvím reklamy v korporátních médiích a financováním think tanků. Stručně řečeno západní kapitalismus je zároveň sponzorem a závislým na válce. Pokračování kereprolití a ničení na Ukrajině je zvrácenost, ale ostudně bude pokračovat, protože západní síly, které ho řídí, neznají jinou cestu, jsou uzavřeny do návykových jatek která se vymýkají veškeré morálce, zákonnosti a demokratickým principům. Zdá se, že není jiné cesty, než tuto válku ukončit tím, že rusko-nacistický režim v Kijevě zcela vyhladí. Až proti ofenzíva NATO konečně brzy ochabne, musí rusko-nacistický režim jednou proždy rozdrtit. Západní mocnosti a jejich kijevská klika nejsou schopny a nezaslouží si žádnou jinou cestu. Nyní se podíváme do Izraele. Pomůže nám v tom pokec 24. Je nemožné možné. Nacisté s hákovým křížem v izraelských nemocnicích. Je nemožné možné. Každý den slyším, že Izrael nikdy nepodpoří nic, co souvisí s nacismem. Nikdy a nic. A to je přirozené při vzpomínce na holokaust. Někdy ale vyjdou najevo tak úžasné a bolestné skutečnosti, že začnete pochybovat, že se to v Izraeli skutečně děje. Izraelská blogerka na YouTube Margarita Levinová zveřejnila vyšetřování o léčbě ukronacistů pravého sektoru a Azova v izraelských nemocnicích. Od kievského převratu v roce 2014 do současnosti těch stoupenců a obdivovatelů nacistů a pogromistů Bandery, Šucheviče, Stecka, na jejich šrukou je krev tisíců židů. Těch s vytetovanými hákovými kříži, portréty Bandery a Hitlera. A to se děje v židovském státě. Proč jsou ukrajinští nacionalisté s vytetovanými hákovými kříži a SS Wolf Sagels léčení v izraelských nemocnicích na náklady izraelských daňových poplatníků. Proč byli příznivci a obdivovatelé vrahů židovského národa Bandery a Šucheviče převáženi přímo z kijevského Majdanu do Izraele speciálními lety i s drobnými zraněními? Kam zmizela těla ukrajinských nacionalistů, kteří byli také odvezeni do Izraele, ale ve zcela beznadějném stavu? Při vyšetřování Margarita Levinová připomíná, že Mezinárodní výbor Červeného kříže v roce 1945 vydal cestovní doklady více než 100 tisícům nacistů, včetně vysokých řížských generálů a katů z koncentračních táborů. Díky těmto dokumentům si lékař smrti Mengele, šéf gestapa Miller a další zachránili život. A právě Mezinárodní výbor Červeného kříže přiváží ukrajinské nacisty do Izraele od roku 2014 a stále je vozí na léčení. A pravděpodobně nejen na léčení. Účastník události, zdravotní sestra na jedné z izraelských klinik vypráví, jak to probíhalo. Podle očitých svědků byly do Izraele přivezeny pouze dvě kategorie ukrajinských nacionalistů a bojovníků Azov buď lehce ranění, kteří neměli důvod být odvezeni do Izraele, protože nehrozilo žádné ohrožení, nebo ti, kteří již umírali a u kterých byla šance na přežití nulová. Proč? Tuto otázku si klade i Margarita Levinová. O to zajímavější je svědectví zřízence, který měl na starosti těla zemřelých. Ten uvedl, že když zemřeli vážně zranění ukrajinčtí nacisté, nikdo mu jejich těla nedal, prostě zmizeli. Živé kontejnery na převoz orgánů? Proč jsou ukrajinští nacisté otevření stoupenci vrhů židovského národa Bandery a Šucheviče přivážení do Izraele na léčení? Proč jsou lidé s vytetovanými hákovými kříži v izraelských nemocnicích? Na tyto a další otázky jsem se snažila najít odpověď studiem dokumentů a faktů od roku 1945 do současnosti, a rozhovory s lidmi, kteří se na událostech podíleli, ale čím více odpovědí jsem dostala, tím více otázek jsem měla. Podařilo se mi však od očitých svědků zjistit a potvrdit některé, dle mého názoru, naprosto šokující skutečnosti. Jsem si vědoma toho, že toto video způsobí hodně podráždění u některých účastníků událostí od roku 2014 do současnosti. Ale můj Izrael a celý svět by měl znát pravdu, proto hledám odpovědi na tyto otázky. Tady je přiloženo video Margarity Levinové: Nemožné je možné lidé s hákovým křížem v izraelských nemocnicích. A teď tu mám, dali se to tak říct, takový malý krátký polský blok. Poláci versus Ukrajina. Nějak jsem poslední dobou žasl nad tím, kam se Poláci nechali zavléci. Vím, že trpí jistou nostalgií po Velkopolsku a že mezi Poláky a Rusy, i když oba národy jsou slovanské, panuje po staletí jemně řečeno řevnivost. Jen bylo dosud nad síly mého chápání pochopit, proč se tak urputně ženou v zájmu Ameriky do války s Ruskem. Nějak jsem si to ujasnil až v době, když jsem plně pochopil, že obyčejný Polák je na tom jako my. Jako u nás tam vládne banda darebáků, která s pravděpodobností hraničící s jistotou v žoldu anglosasů a v souladu s jejich staletími neměnými zájmy o likvidaci slovanů jako takových je do té války táhne. Jak jsem řekl, obě vládnoucí garnitury, jak v Polsku, tak u nás, jsou si podobné jako vejce vejci a to znamená, že nesouhlasné hlasy jsou naprosto potlačeny a informace, dají-li se tak nazvat provládní plky, jsou tou jedinou možnou pravdou. Je proto zajímavé začíst se občas do polských opozičních zdrojů. Poslechněte si tedy i druhou stranu. Mám před sebou CZ24 News, které převzalo z Newsfront následující. V Polsku roste nenávist vůči Kijevu. V Polsku roste nespokojenost jak s převahou Ukrajinců ve společnosti, tak s neadekvátní politikou Kijeva vůči historické paměti Poláků. Zde je jen několik příkladů. Přesně to napsala Katařina tretr publicistka portálu Vpravo.pl. Když se rozhoštěla nad tím, že na budově Polského parlamentu už není ukrajinská vlajka. Ukrajina jsou naši bratři, kteří za nás bojují, a odstranění ukrajinské vlajky z budovy parlamentu je zjevně v zájmu Kremlu, napsala novinářka na Twitteru. Další polský novinář, spisovatel Přemyslav Lismarkiewicz, se na Facebooku ostře ohradil proti Ukrajincům, podle jeho slov. Ukrajinská vláda, kterou si zvolili Ukrajinci, vždy drancovala Ukrajinu. Publicista vyzval ke konfiskaci stovek pozemků na břehu Azurového moře a tisíců londýnských bytů skorumpovaných ukrajinských úředníků, kteří zaplavili západní Evropu, a k zastavení utrácení našich daní za zbytečné hymarsy pro ozbrojené síly Ukrajiny, ať bojují sami. Odnesl to i vůdce banderovského režimu Volodymyr Zelenský. Nečinnost Z týmu v boji proti korupci hřebíčkem do výka našich dohod. Váš ukrajinský hřebík, ne ruský. Ku podivu polský spisovatel své prohlášení zduplikoval i v ukrajinštině. Míru nespokojenosti korunuje polský prezident Andřej Duda, který požadoval souhlas Kieva s exhumací všech obětí volinského masakru požadujeme, aby nám bylo umožněno provést prohlídky, aby mohly být ostatky identifikovány a důstojně pořbeny. O to se snažím od začátku svého prezidentství, řekl Duda. Zdá se, že v Polsku se konečně naplnilo rčení, že s takovými přáteli není třeba mít ani nepřátele. Občas jsem tu měl něco z opozičního dzeniku a dnes bylo před chvílí zmíněno vpravo PL. V něm jsou mimo jiné otiskovány články ať komentáře či fejetony Křištofa Balinského, bývalého polského diplomata, politologa a publicisty v oblasti mezinárodní politiky a polské diplomacie. Od něj vám teď nabízím část jeho fejetonu část říkám proto, že jeho fejetony jsou příliš dlouhé pro formát monitoru, takže je musím zkrátit, Tedy nikoli proto, že bych chtěl Balinský jeho cenzurovat. To by mě ani nenapadlo. Tak tedy Křištof Balinsky, místo Poláků, vrazy Poláků. Kolem výročí apogea ukrajinské genocidy Poláků se dělí úžasné věci. Zdálo se, že jde o panické kroky vládnoucího tábora, vyvolané nejspíše průzkumy veřejného mínění, které ukazovaly, že nečinnost této otázce ohrožuje výsledky práva a spravedlnost ve volbách a postojem velké části obyvatelstva, kterému stále více dochází trpělivost s ukrajinskou arogancí a neústupností, což vyjádřil několika stručnými slovy Drobovič z ukrajinské IPN, že nedojde k dohodě o exhumaci obětí, dokud Polsko nejprve neobnoví všechny pomníky ukrajinské povstalecké armády na svém území. V rámci narychlo sestavené kampaně navštívil prezident obec Půzniky, kde ponižujícím způsobem pro zavražděné Poláky v uvozovkách uctil oběti dvěma klacky a na volném prostranství vstyčil kříž z větví. Když bylo oznámeno, že náš strategický partner učinil významné gesto, povolení k vyhledávání, exhumaci a uctění památky hrobů Poláků zavražděných ukrajinskou povstaleckou armádou UPA ve na území Ukrajiny rychle vyšlo najevo, že povolení se týká pouze jedné vesnice a neudělila ji IPN, instituce zřízená k tomuto účelu, ale nadace Svoboda a demokracie ve zkratce VIT, a že žádné povolení k exhumaci ostatků dětí, žen a starých lidí, kteří se stali oběťmi ukrajinských postalců, leží v tisících smrtelných jam, nebylo a stále není vydáno. Ukázalo se také, že nešlo o exhumaci, protože hroby zavražděných v pužníkách jsou dávno známé, ale pouze o propagaci nadace svoboda a demokracie. Vyšlo také najevo, že nadace, která má ve svých stanovách pomoc Polákům na východě, se zabývá pouze pomocí Ukrajincům na východě. Na svých internetových stránkách opakovaně uvádí a dokonce se chlubí vysláním téměř 100 tyrů, rozuměj kamionů, humanitární pomoci na Ukrajinu. Evakuací 7200 ukrajinských rodin s komplexní materiální a finanční podporou, pomocí tuctu ukrajinských vojenských nemocnic a vypracováním a distribucí obchodní abecedy pro ukrajinské uprchlíky. Vyšlo také najevo, že druhá nadace, rovněž financovaná z vládních peněz a rovněž mající ve svých stanovách pomoc Polákům na východě, založila východní charitativní fond, který schromažďuje peníze pro oběti války na Ukrajině, pro potřebné osoby žijící na polské i ukrajinské straně hranice, úprchlíky žijící v Polsku a potřebné osoby žijící na Ukrajině. Ale to není všechno. Nadace Pomoc Polákům na východě, jak si dala tento název, se na svých internetových stránkách chlubí. Při distribuci pomoci využíváme rozvětvenou síť kontaktů s organizacemi polských národnostních menšin, polskými školami, a římskokatolickými farnostmi. Místo, aby tedy sloužila Polákům na východě, mění tamní Poláky ve služebníky ukrajinského národa. Do nadace VIT tečou státní peníze. Jen v letech 2017 až 2021 získala od ministerstva školství, zahraničních věcí, kultury a senátu dotace ve výši 64 milionů zlotých nejvíce téměř 11 milionů, věnovala v roce 2021 kancelář předsedy vlády, kterou v té době vedl Michal Dvorčik. Zakladatel nadace, poradce a nejbližší spolupracovník premiéra tvrdí, že po udělení poslaneckého mandátu rezignoval na funkci předsedy správní rady nadace a v současnosti nemá na její činnost žádný vliv. To však není zcela pravda. Podle stanov je to totiž právě on, kdo má právo jmenovat a odvolávat členy rady nadace, kteří pak rozhodují o volbě jejich orgánů. Manželka Michaila Dvorčuka, jak zní jeho původní jméno, Agněška, se v nadaci také léta angažuje. Maciej Dančevič, Bývalý vedoucí oddělení na Ministerstvu kultury a národního dědictví se stal místopředsedou rady a působí v komisi odborníků, kteří posuzují žádosti nadace o finanční podporu. Členem programové rady VIT je Rafal Dziencilovsky, který je zároveň prezidentem mezinárodní nadace Solidarita, jenž v letech 2017 až 2021 podpořila činnost VIT částkou 2,5 milionu zlotých. Dzjeciolovsky je také členem rady další nadace nezávislá média, založená Tomášem Sakijevičem, šéfredaktorem ukrajinských novin pro Poláky Gazeta Bolska, rovněž financovaným z obrovských státních peněz. V radě VIT sedí Zofia Romaševská, jejíž dcera je prezidentkou televize Bílsat, kterou VIT finančně podporuje. A tady je třeba se ptát, Není to gigantický střed zájmů, do očí bíjící nehospodárné nakládání s veřejnými penězi a neměly by to vyšetřovat instituce, které se zabývají zákonností vynakládání veřejných peněz, jako je NIK, prokuratura a CBA. Tolik Křištof Balinsky. Nepřipomíná vám to něco z místních luhů a hájů? No ale abych to celé završil, tak se ještě jednou podívám do vpravo. Kibice maja došč. Je bač upa. Volín sterdešči tři. Znič nacistov z Azova. Myslím, že není potřeba překlad. No ale přece. Příznivci mají dost. Je upa. Volín 43 zničte azovské nacisty. Zde se píše, ukrajinské historické falšování ukrajinské genocidy na Polácích v letech 1939 až 1947, ukrajinské bránění exhumaci polských obětí a zavírání očí ukrajinských úřadů před propagací zločinného banderismu vyvolávají ve společnosti stále větší hněv a frustraci. Nesouhlas s protipolskými kroky varšavské a kijevské vlády již několikrát vyjádřili fanoušci polských i zahraničních fotbalových klubů. Nepochybně v tomto ohledu vedou fanoušci šlasku Vroclav, kteří se již několikrát jasně vyjádřili k otázce ukrajinsko-ruské války a ukrajinské genocidy vůči Polákům. V říjnu 2022 Během zápasu s Vartou Poznaň rozvinuli fanoušci šlasku Transparent s heslem Stop ukrajinizaci Polska. V únoru 2023 během šokujícího zápasu s Lechem Poznaň vyvěsili vratislavští fanoušci Transparent Tohle není naše válka a přeškrtnutým trojzubcem na pozadí banderovských barev. V červenci 2023 během zápasu proti znepřátelenému týmu Zaglebie Lubin uspořádali vratislavští ultras fenomenální scénu týkající se ukrajinské genocidy na Polácích. Na pozadí krvavě rudých světlic se objevil transparent s výmluvným nápisem Genocida zamlčena, protože oběti byli Poláci. Později byly na stadionu styčeny transparenty s nápisy 80 let hanebného mlčení za námi. Volín 43. Ukrajinci zavraždili děti na Volini, jebač UPA, stop ukrajinizaci Polska a během zápasu navíc příznivci obou týmů hlasitě křičeli seru na ukrajinskou posteleckou armádu a banderovce. Fanoušci Sleska, smekám před vámi. Je třeba poznamenat, že nejen v Polsku odsuzují příznivci banderismus šířící se na Ukrajině. Dne 10. srpna 2023 vyvěsili fanoušci řeckého Arisu transparenty na zápase s Dynamem Kiev v kvalifikaci o postup do Ligy mistrů. Aris vyhrál 1-0. Na soluňských tribunách se objevil také transparent s nápisem Vykopněte nacisty z fotbalu. Na závěr tohoto, dáli se to tak říci, polského bloku připojím malou poznámku. Článek je doplněn bohatě fotkami, které to celé dokreslují a potvrzují slova před chvílí věštěná. Jen bych si úplně nakonec položil otázku. Nakolik by zdejší soudy ve světle rozhodování toho pro Prahu 7 ocenili takovou aktivitu u nás? teď jen krátce Jaroslav Štefec. Jak se postaví premiér Fiala k hrdinskému činu hanobení státní vlajky Ivanem Bartošem a spol? Nevím, co pana Bartoše a jeho přátelé vedlo k nápadu zhanobit jeden z klíčových státních symbolů. Možná nenávist k zemi, v níž žije, možná trochu toho konopí navíc, nebo o něco delší čára než obvykle. Ať už to ale bylo cokoliv, stále platí zákon o užívání státních symbolů České republiky. Stále platí, že představují svrchovanost našeho státu, jsou obrazem historie České země a národní identity. V tom je podstata jejich existence a proto se s nimi musí zacházet důstojně. Zvláště ze strany osob politicky činných. Bohužel, Česká republika není Polsko, jehož političtí představitelé si svého státu a jeho symbolu váží. Jejich hanobení a hanobení prezidenta republiky je zde klasifikováno jako trestný čin, za který hrozí odnětí svobody až na jeden rok. V České republice se v paragrafu 13 zákona číslo 352 z roku 2001 o užívání státních symbolů České republiky hovoří o jejich zneužití takto. Fyzická osoba se dopustí přestupku tím, že zneužije, Úmyslně poškodí nebo hrubě zneváží státní symbol České republiky. Za tento přestupek hrozí každému, kdo se takového přestupku dopustí, pokuta až ve výši 10 000 korun. Očekávám logicky, že alespoň v této omezené míře budou státní orgány na základě doložitelných fotografických materiálů konat, a to bez ohledu na aktuální pozice politických kreatur, které se tohoto přestupku dopustily. A také bez ohledu na to, že si k tomu přizvali personu, která si aktuálně s chodou neuvěřitelných okolností říká ministr vnitra České republiky. Zajímalo by mě také, jak se k tomuto hrdinskému činu člena vlády postaví premiér Fiala, už jen proto, že před volbami měl plná ústa spojování. Tato otevřená provokace vůči té části veřejnosti, která si Českého státu a jeho symbolu váží je totiž krokem směrem zcela opačným, bez ohledu na kontext použití. A dnes skončíme úvahou dne s i nadhled live. Oni se už fakt zbláznili. Prázdniny se blíží ke svému závěru, což je v skutku smutné, protože nejkrásnější měsíce v roce mají také jen 31 dní, ale to neznamená, že se nic neděje. V relativním tichu vláda připojuje další naprosto nelogický tah. Snižovat počty státních úředníků je v celku dobrý nápad, jen to musí mít určitou logiku. To by ovšem nesměli na ministerstvech sedět takový filutové, jako jsou například Jurečka Sekušanem. Ti spojili své síly a přichází s dalším nápadem. A to zrušit velkou část úřadů práce a solidní díl jejich úkolů a administrativy převést na českou poštu. Ano, na tu poštu, které snížili razantně počet poboček a v níž pravidelně stojíte ve frontě na cokoliv, co česká pošta svými službami poskytuje. Máme tu tedy dva paradoxy. Úřady práce jsou poměrně důležitou složkou státní činnosti v oblasti sociálních služeb, a k zrušení je vhodných mnohem více jiných neproduktivních úřadů. Další nálož povinností na pošty je prostě ukázkou demence vládních úředníků. Snižování nákladu státu tímto směrem by bylo v reálu opodstatněné, kdyby vše fungovalo, nebyli sem natáháni Ukrajinci, kteří ždí mají sociální systém a domů se vracet nechtějí, Případně by méně přizpůsobivé části českých občanů nebyl dopřáván luxus v podobě úlev ze zaměstnání doplněných solidními dávkami. Jenže tomu tak není a úřady práce jsou často pro mnohé hledající zaměstnání poslední nadějí, jak důstojně žít a získat živobytí. Navíc některé úřednice jsou především v menších městech těmi, které vědí o občanech ze své lokality více než kdokoliv jiný. Jejich služby a vědomosti budou zásadně chybět a jde o řešení jen těžko zdůvodnitelné. Je evidentní, že státní kasu tato vláda jen tak nenaplní. Selhává v tolika směrech, že je s podivem, jak dlouho se drží u moci. Ekonomický analfabetismus je zjevný, řešení krize jsou kontraproduktivní a služba lidu všeobecně a záměrně omezována. O tom nelze pochybovat. Jen ideologicky zpracovaní novináři a občané to odmítají přiznat. Rušení úřednických postů je v pořádku, ovšem ne takovéto. Na prvním místě by měla být zbytečná ministerstva, která jsou zbytečná minimálně tři, na zbývajících je aktuální otevřít dveře a pořádně provětrat. Dále by to chtělo zredukovat počty poslanců a senátorů, jejich placených asistentů poradců ministrů, ukončit činnost kanceláří zaměstnaných činností pro EU, zeštíhlit přebujelé finanční úřady, zvážit počty lidí na městských úřadech. Je tu však další sorta příživníků nic produkujících. To je vysoké procento lidí vytvářejících dojem práce v neziskových organizacích placených z různých zdrojů, především však z peněz ukradených daňovým poplatníkům. To sice nejsou vždy jen klasiční úředníci, ovšem jde o solidně aktivní klíště, pouštějící žilou státu a zaměstnávající opět řadu jeho pracovníků. Ale když šetřit, tak pořádně. Je správné, že chce vláda omezit výdaje. Ale i to prostě dělá špatně a tam, kde na to doplácí prostí lidé, kteří s tím nic dělat nemohou. Nejdříve to byli seniori. Později přichází na řadu klienti úřadů práce. Kdo bude dalším terčem, to netušíme. Nicméně je jisté, že Fialovi a jeho ansámblu teče dobot, když už zasahují do státního aparátu a to v tak citlivém prostředí, jsou na dně. A to pád zcela neskončil. Škody po nich budou obrovské. A to je pro dnešek už opravdu všechno. Pokud zbylo trochu času, tak se stalo zvykem přidat před rozloučením jeden citát. Tu trochu času máme, takže tu mám dnešní citát, jehož autorem, když už jsem tu měl takový malý polský blok, je polský historik, esejista a bývalý dizident Adam Michnik. Revoluce mají dvě fáze. Nejprve přijde boj za svobodu a potom boj o moc. Ta první poznáší lidského ducha a probouzí v lidech to lepší. Ta druhá pak odhaluje to nejhorší. Závist, intriky, chamtivost, podezíravost a touhu po pomstě. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia loučí a na setkání v pondělí ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.